Dámy a pánové, přátelé, tak vás tady opět vítám u dalšího dílu z hry The Division. Dneska nám zbývají poslední dva vedlejší úkoly, které doděláme a následně bychom se měli dostat do další mapy, kterou si nejspíš necháme sice až na další díl, ale aspoň vám prozrazuji moje plány do budoucna teďka. Takže v dalším díle se můžete těšit na novou lokaci, novou mapu. My se aspoň teďka ještě trošičku nalevlíme, aby jsme byli v cajku a mohli všechno plnit do videa. Bez problému. Pomocná ruka. Děkuji. Mám pochvalu. Aspoň, že hra mě pochválí. Když tě nepochválí nikdo v životě, nikdo v reálném životě, tak je fajn, že aspoň hra vás za něco dokáže takhle pochválit. A vy si řeknete, jo, tyjo, nejsem taková nula. Za něco konečně stojím. Šéf mě v práci nepochválí, rodiče doma jsem zklamal. Ale aspoň Ubisoft mi řekne, že za něco stojím. To je prostě úžasná věc. A já opravdu panu Ubisoftovi strašně za tohle děkuju, hned by to zlepšilo náladu. Já jsem teda taky solidní dement, ani jsem se netrefil. Ale to vůbec nevadí. Doděláme. Teda mě to jde dneska opravdu ultimátně. Ale mám tam kamarády, to je úžasné, děkuju pánové. Že mě Ubisoft takhle podporuje i u NPCček. Je to všechno? Mělo by to být všechno, doufám. Děkuji pánové, děkuji. Klaním se a odcházím. Co ty tady hledáš? Vypadni. A jsme tady, tak přepnu si zbraň. Chtělo by to už něco nového. Dámy a pánové, už mě to nebaví tady tyhle ty zbraně. Už je máme kolikátej díl, tyjo. A jdem hledat zase. Ach jo. Zbožňuju tady ty mise opravdu, ale jako levly vám to nějaké dá. Nějaké XPčka dobrá, chutná, šťavnatá. Mňam, mňam, mňam. Je. Yeah. Tam je pan sniper, pozor, snipa. Tak teda... to se teda chlapče moc nepředvedl. Ale jako snaha se cení. Jako pan Ubisoft i já tebe dokážu pochválit. Jsi šikovnej, snažil ses. A tam se mám jako dostat jak? Tak, anténa opravená. Jo, a teďka jdeme zase zpátky nahoru do pytle. Tak tam už jsem byl teďka. Hergot. Jasně, jako agent divize si vždycky najdu nějakou cestičku. Sice je to dost očividné skrz jako veškerý ty šipky, ale připadám si jako strašně chytrý a inteligentní hráč díky tady tomuhle. A tohle bylo teda celkem jako rychle, co si budem. Level 18, nádhera. A my se teďka teda vrhneme na poslední vedlejší misi tady v téhleté oblasti. No a pak se můžeme podívat do další oblasti, která by měla být zde. Level 15, 16. Nemáme ji odemknutou a je to úžasné, protože... Proč? No protože prostě my jsme na levelení jak svině. To znamená, že nám to půjde hodně dobře. Tady jsou další pánové. Kam utíkáš? Kam si myslíš, že jdeš? Mně nikdo neunikne, nikdo. To ses moc netrefil, ale tyjo. Hotovo. Co tady na mě pískáš? To beru jako útok na moji osobu. Zdarec, dementi. Je. Yeah. No proto. Jak tam hezky bouchají. Nádhera. Beru všechno. Vůbec mě to nezajímá. Batok mám skoro prázdný. Tak já se snad dostanu na ten level ještě dřív, než tam dojdu do toho dalšího úkolu, tyjo. Tolik animáků na jednom místě. Vy jste magoři, borci, magoři. Že vás to baví. A další. Borci si to ani nevšimli. To se mně líbí. Úplní dementi. Ale úplní. Nazdar pejsánku, ahoj. Tady někde slyším bombu. A vůbec se mi to nelíbí. Ahoj pejsánku. Tady určitě zase budou teďka další. To je už normální tady. Stejně jako bomby všude kolem.
Tady už je to nebezpečný. Tady se začínám o svůj zadeček trošičku jako bát, no. Ale s levelem jsme na tom dobře. Takže zase trošku věřit by nebylo si špatné, že, Bariku? Kam mě vede šipka? Tady. Šipka jako prase, ale já stejně nevím, kudy jít. Jo, pozor. Jo, pozor. No proto. Plán tvrdé střelecké, co... Já jsem to ani nestačil si přečíst. Takže tohle bylo taky celkem rychlý. No dámy a pánové, tím pádem nám teda zbylo extrémně moc času. Je tady ještě další postranní mise. Hoši, nechcete se trošku sklidnit s těma misema? No tak dobře, tak si dáme ještě jednu postranní misi. Zdeklidujte pobočníka. Dobře, dobře. Teďka jako, jak se tam mám dostat, že? Kdybyste mi třeba poradili. To jsou level 13. Tak to půjde jako po másle. No tak... OK. Nechci nic podceňovat. Puf. Hotovo. Jo, tady jsi. Borče, já jsem si tě nevšim. Oši. Je vás tady dost, jako nebudu... Nebudu lhát. A proč jako na kolena? Z jakýho důvodu na kolena? Tak ty jsi hodně magor, hochu. Měním pozici, toto mě nebaví. Měním víc pozici, toto mě ještě víc nebaví. Dostal si to hezky do koulí, chlapče. Doufám, že jsi to užil. Ale kůrník. Hop. Ještě. Naproto. Jestli ještě někdo nalítne, hoši, tak vás zabiju. Doslova do písmena. Tohle mě fakt nebaví, jako. Tyjo, tady těch mrtvol. Co jste tady dělali s něma? Raději to nechci ani vědět, tyjo. Teďka bezpečně naletí další. No jasně. Tam je sniper. Toho nechám zatím být tady. Oho. Ale on mě nenechá být. To je špatné. Ještě kdybych se trefil. No proto. Au. Jako ubíráš dobře, Borče. Neumíráš, ale ubíráš, bohužel. Hoši, tu jde tu na vás. Na tohle já nemám náladu. A přebiju si hezky v klidu. Zůstaň tam prosím tě ještě stát chvilku. Potřebuji tě mrtvého, neživého. Tak, to je ono, děkuju, hezky spolupracuješ se mnou.
Ještě pojď, červená, tak. Znovu. No, to je ono, chlapče. Ty seš hodnej. No, vidíš to, ale silnej, silnej. Na to, že ti dávám celou sniperkou, tak jako vydržíš těch ran opravdu hodně. Ale tam to začervenalo, tak proč mě to nic neubralo? No, proto... Zase mám zajistit oblast, takže očekávám zase další výpad potom na mě, jakmile to zajistím. Typický Ubisoft, prostě. Aha. Tak to very nice, tyjo. Všechny modrý předměty, to se mně líbí. A já jdu do háje odsud. Tady mám ještě jednu postranní misi. Tak ji vezmem. Já jsem myslel, že se budeme stěhovat. Do další lokace, ale vypadá to, že ne. A jo, tak to je všechno, jo. No, tak jdem se stěhovat teda. Na. Co z toho vypadne? Zase oblečení, já se z nich podělám, opravdu, tyjo. Nemůžete mi dát něco lepšího, třeba zbraň dobrou. Ale, čistíči. Tyjo, za chvilku budeme ta 19, levo. To se mně líbí. Na to, že jako jdeme do oblasti, která je o pár levelů menší, tak jako easy business teda toto. No a tady je tu najednou hned čistší, že? O těch pár levelů. Nikde nikdo zatím. No ale ta grafika. Úžasné. A jsme tady, dámy a pánové. 500 zkušeností jen tak. Krása, krása. Ty, Borče, ty jsi to hodně teda přehnal s tím kolem, nemyslíš? Něco ti upadlo. No jo, domové, sladký domové. Doufám, že tady to bude vypadat o něco... Jo, to je jenom kabel, já myslel, že si můžeme takhle přivolat výtah. Tak, pojď. No, dobrý den. To je pro mě, ty... To je pro mě, ta kola. Wow. Děkuju. Okay, here's the drill. Used to be me and my boys, we keep everything running smooth around here. But now half my boys are dead. Vic joined up with those cleaner jackoffs and things are out of control. You gotta step in, cause right now I got nothing. To se opřu, to se neboj. To se vůbec nemusíš bát, chlape. Já jsem tady od toho, abych všechno a všechny vyzabíjel. Cokoliv, co se hne, tak puf! Hotovo. Nechci mluvit s obchodníkem. Chtělo by to nějakou, prosím, pěkně informační tabuli. Ta bude asi nahoře, že? Najít agenty opravdu nehodlám teďka. A tady máme. A je to pěkně rozdělený na patra, to se mně líbí, tyjo. Tak co tady všechno máme? Oh yes, výborně, střetnutí, moje oblíbená střetnutí. Co ty tady děláš? Nespí, vole, pracuj! Pracuj! Za co tě platím? Za co tě tady platí? A, bedinka. Hotovo. Tyjo, to mě teda moc expu nedal, odčekal jsem teda trošku jako víc. No ale nevadí. Tak se podíváme rovnou, jak to tady vypadá na té mapě. O, střetnutí a všechno, všechno zdravotní. Tady jedna pro elektřinu, jo, tak tady je to plný střetnutí. Neviděl jsem ještě část mapy, která by byla takhle plná střetnutí. Ty kráso, dobře, dobře. No tak to máme teda na příští díl co dělat. Tady postraní mise, tady postraní mise, tady postraní mise, ale kůrňa, už by to chtělo příběhovku, ne? Ať se posuneme dál taky. Já nechci dělat jenom postraní mise do háje. Tady taky. Nechci. Vypni to! No,
Tady máme bezpečnostní úkryt, bezpečný. Ten je od levelu 16 až 18. To už jsme taky na to připraveni. A tady si myslím, že by pak už mohly být i nějaké ty příběhovky. Doufám. Tady je další lokaci. No ale tady tuhletu lokaci si, dámy a pánové, necháme na příští díl. Já vám moc děkuji za zhlédnutí, děkuji vám za sledování a podporu a do té doby se opět s vámi loučím. Třeba opět u dalšího dílu. Ahoj!